Doufám, že vám chutná pivo. První písnička je takovej protiválečný song a má název Výstřel do ticha. Pouští se rozlíhá výstřel do ticha, sál zní. Zkouší se proplítat vládu činou svý vlastní kří. Nikdy by
Díky. Good. Další skladba má název Klaun je králem.
Tak díky. What do you want from me? Co po mně chceš? Nebo tak něco.
to byla místní kapela Target. Doufám, že ti, kteří byli takoví ještě trošku ospalí po sobotním obědě, tak je to dokonale probralo. Pouvalo od nějakých těch pink a od těch mír, které měli na tu novou metrickou soustavu a jaké s tím měli vlastně problémy. Já s dovolením vám přečtu jednu takovou zajímavou, není to samozřejmě zhudebněné, nebo respektive já to mám bez noc, takže to bude spíš jako básnička, ale je to skutečně z minulého století taková úvaha pijáka piva, co si vlastně s tím problémem počne. Jmenuje se to Nářek a útěcha. Váhy, míry jiné. Libru, holbu, más a ženky, vše to schoukne vítr a nastoupí panování. Metr, gram a litr. Ach, jakých tu pochybností a těžkostí vznikne. Dříve než ten piva přítel na ty míry zvykne.